Možno sa môžeme trošku zaramovať v tom tématu, keď si zaspomínate s nami, že aké to bolo predtým v tom září minulý rok. Ako ste to prežili, aké boli z toho dojmy a ako sa teraz napríklad na to pozeráte? To byl to šok. Byl to šok, že nikdo nic takového nečekal a v podstatě tady místy jsme řešili jako takový boj o holý život. Třeba konkrétně, kde bydlíme já, tak tam jsme řešili zachraňování jako topících se lidí. Jako to. Takže ono jako ve finále ty hmotné věci byly nakonec trošku jako na vedlejší koleji. A zachraňovali jsme tady lidi prostě, kteří se převáželi vrtulníkem a tak. Takže když jako to vezmu takhle, tak ta škola byla samozřejmě šok, že to, ale nějakým způsobem jsme jako viděli, že to nějak jako budeme řešit, že to zvládneme. To, co bylo pozitivní, je, že jaká obrovská vlna podpory a solidarity se objevila. A my jsme tady uspořádali první brigádu asi po 3 dnech, myslím, té katastrofy, kdy jsme tady jako přišli, byla škola, byla plná bahna, bylo to tady vlastně celý zdevastovaný ten spodek, vypadalo to beznadějně, ale o 3 dny později tady přišlo přes 100 lidí prostě s lopatama, kyblama, kolečkama a během jednoho dne se to vyčistilo. A najednou jsme říkali, jo, to bude to, má to naději. A viděli jsme, že ta podpora je veliká a pak se začali ozývat lidi s tou možností té finanční podpory a tak, takže vznikla taková jiskra naděje a takové té energie, která nás potom jako nám pomohla v tom nejhorším. Keď sa teraz pozráte na veľkosť alebo rozsah tých škôd, ktoré sa vlastne stali, už teraz ste o pár mesiacov skúsenejší, tak ako to typujete, aká veľká je škoda vlastne? No, ono zpočátku to vypadalo opravdu, že to teda vyčistíme, vyřežou se příčky a vlastně se to obnoví do původního stavu, ale brzo jsme zjistili, že to nepůjde, že ta škoda je rozsáhlejší a že bude potřeba mnohem větší mapování škod a mnohem větší investice do té rekonstrukce. Současně s tím zjištěním, například, že tam je ten azbest, že to bude muset jít pryč, že ty příčky budou muset jít pryč. Postupně jsme jako zjišťovali, jak ten problém velký je. Tak jsme si řekli, a dobře, tak to využijeme a vlastně shodli jsme se na tom se zřizovatelem, využijeme to k tomu, že si to uděláme hezčí, že to uděláme lepší. A tady vznikla právě už první zakázka pro architekty, aby jsme teda to celé pojali v novém, pojali to lépe a když už ten rozsah je takový, tak tu školu si uděláme prostě hezčí. Takže je to v milionoch? Je to ve velkých milionech, desítkách milionů a bavíme se teď ještě o neúplně specifikované částce, protože ta se teprve teďka naceňuje, ale pokud bychom chtěli to obnovit tady v duchu nějaké studie, kterou jsme si nechali zpracovat, tak se bavíme o částce až ke 100 milionů korun. Keby sme sa bavili o tej čiastke, ktorú sa nám podarilo získať a zatiaľ pre vás mať k dispozícii, tak viete už teraz, čo konkrétne by ste s touto čiastkou chceli urobiť? Alebo aké máte plány? My jsme hrozně vděční za tady tu okamžitou podporu finanční, protože my samozřejmě tady tyhle velké věci musíme soutěžit a budeme čekat i na nějaké dotační příležitosti. Ale i tak je teď spousta věcí, které potřebujeme dělat a na které by prostředky nebyly. My můžeme už teď zahájit obnovu toho areálu, který je zdevastovaný. Můžeme začít budovat oplocení, můžeme začít třeba obnovovat nějaké učebny, které nám kvůli tomu, že nemáme ty spodní učebny, chybí nahoře, tak můžeme začít spravovat aspoň učebny nebo dělat odborné učebny tady v patře, tak abychom mohli kvalitní výuku zajistit pro žáky. To znamená, my bychom asi rádi teď použili ty prostředky, které máme na zkvalitnění té výuky v tom stávajícím zázemí, které máme, lepší vybavení pro žáky, lepší výuková technika a třeba nějaká odborná učebna, asi tam se bavíme o jazykové učebně, kterou bychom potřebovali. Přišli jsme o 2 vlastně. Bavíme se o učebně informatiky další, na robotiku a podobně, takže tady bychom rádi teď situovali ty prostředky, protože než tohle se podaří, to bude trvat rok, 2, minimálně celý příští školní rok to trvat bude a do té doby my chceme kvalitně učit, takže budeme směřovat tuhle pomoc zkvalitnění výuky. Super, ďakujeme pekne. Tak to asi dobre.